Jsem na tom pracoval 15 let. Vždycky jsem chtěl, aby tam bylo víc odpracováno, než to, o co si říkám. A to je fakt. Já nejsem člověk, který by spolehal na zkratky. Samozřejmě, když se nějaká zkratka objeví, tak je to super, ale úplně cíleně je nevyhledávám. Jsem si 100% jistý, že když člověk nastaví ten primární plán na to, že jestli to má trvat 5-10 let, tak ať to trvá 5-10 let. Jestli má člověk 7krát se o něco pokusit na to, aby to konečně vyšlo, tak to udělá 7krát. Jako myslím, že je potřeba mít tu takzvanou hroší kůži na to chodit do těch problémových věcí znovu a znovu a znovu a nenechat se odradit.